Ve starých časech žili dva typy lidí. Lidé, kteří kradli, a lidé, kteří byli okrádáni. Ale bylo také stvoření, které okrádalo dokonce i zloděje. Nebyl to člověk. O strašákovi. Všechen lup si nosil ve velkém pytli, se kterým chodil domů. A tam na něj čekala žena. A pak jednoho dne šel na procházku a uslyšel zloděje, jak okrádají chudý pár. Protože pro něj ten starý pár neměl žádný užitek, odešel. Ale stařečci ho následovali. Vypadali tak vděčně. Ať přijdou, vezmu je do té nejtemnější jeskyně a odejdu.
Podíval se na stařečky a slitoval se nad bezbrannými lidmi, kteří neměli než jeden druhého. Medvědí příběhy. Nakreslím vám 3 příběhy o medvědovi, králi zvířat v tajze.
Do tajgy přišlo jaro. A medvěd spal ve svém brlohu celou zimu, až se na jaře probral. Přišlo jaro, ale není co jíst. Proč má Chipmunk pruhy na zádech? Ani bobule, ani osíšek. A tak šel medvěd do lesa hledat nějaké jídlo. Jahůdky. Ale jídlo pro medvěda, bobule a oříšky ještě dlouho nedozrají. Když tu medvěd vidí starý pařez. Tady si chvíli odpočinu. Pod pařezem bylo Chipmunkovo doutě a medvěd ho málem rozsedl. Hej, je tady někdo? Vylez! Ahoj, táto medvěde. Co potřebuješ? Ahoj, Chipmunku. Nemáš třeba něco k jídlu? Jen chvilku. Chipmunk si už od podzima nechával ve svém doupěti bobule a korinky. No, tady je něco. A tak začal Chipmunk běhat sem a tam, sem a tam. Tady a tam. Tady a tam. A tady a tam. To je všechno, medvěde. Nic nezbylo. Už nic nepotřebuji. Jsem plný. Aha. Jsi možná malé zvířátko, Chipmunku. Ale jsi moc hodný. Co se stalo? Pohladil jsem tě po zádech. To není špatné. To není špatné. Ne tak špatné. No, někam utekl. Děkuji, Chipmunku. Děkuji. Ano, a od té doby jsou všichni Chipmunci pruhovaní. Jako jejich děti a děti jejich děti. A když se jich ptají, odkud mají tak krásné pruhy, odpovídají. Pohledaj nás, táta medvěd. Po studeném jaru přišlo léto, bohaté na bobule, med a oříšky. Je horko. Jenom je tu hodně jídla, ale slunce je tak horké, že se medvěd raději schovává před horkem pod stromy. Proč je Garaz plochý? Garaz žil v jezeři. Byl to chvastoun a tyran. Najednou se u břehu jezera objevil medvěd. Haló, medvěde, co tě sem přivádí? Ahoj, Karasi. Přišel jsem se napít vody, je horko. Víš, moje srst je tak teplá a slunce pálí. Tak pojď ke mně do vody, je to tu tak osvěžující. Ne, děkuji. Ty musíš žít ve vodě a já žiji na zemi. Opravdu, každý má své. A já můžu žít jak na břehu, tak ve vodě. Tam a tady, tam, tady, tam, tady, tam, tady, Já tam. můžu žít taky tady i tam, ale nechce se mi. Ach tak, pojďme směřit síly. Ty půjdeš do vody a já vyskočím na břeh. Kdo vydrží déle, ten vyhraje. Co? Chceš, abych se hádal s rybou? Odplav. Máš strach? Kdo? Já. Ty samozřejmě. Jaký to medvěd? Tak ukaž, tak ukaž. No, tady jsem. Teď si na řadě ty. A jaká ošklivá ryba. Ale medvěd neměl rád ani koupání, ani myči. No tak, odvážlivče.
Pojď do vody. Pojď do vody a smoč si hlavu. Už nechci testovat naši sílu, to je příliš. Málem jsem se kvůli té malé rybě utopil. Jako hlupák. Jako hlupák. Prohrál. Jsi zbabělý a slabý. A já jsem takový malinký, ale silný. A tak se kres z kulatého a tlustého stal plochým a tenkým. V takové formě. Že se nestydíš. Ryba se hádá. Pojďme změřit síly. Ponoř se, vyplav. Ještě mi bude rozkazovat. Od té doby jsou všichni kresy ploší. Stejně jako jejich děti a děti jejich děti. Sluné zelené léto se proměnilo v deštivý žlutý podzim. Nudné větve plné výživných a zdravých šišek a orhýšků dozrály. Někteří ptáci odletí na jih, jiní zůstanou v rodné zemi. Aby přežil hladovou zimu v tajze, musí si ořešník opatřit semínka. Proč jsou ořešníci hubeni? Náš dobrý přítel medvěd se také prochází tajgou a třese cedry, aby celou zimu mohl spát s plným brýškem. To je pro mě starého medvěda tak těžké se ohnout a sbírat šišky. Kdyby se mohli sbírat sami, to by bylo ono. Dobrý den, náš nejdražší medvěde. Ahoj, ořešníku. Co tu děláš se šiškami? Já přinesl jsem ti nejlepší šišku a můžu ti přinést 10 dalších šišek. Těch je tu spousta. Raději mi pomoz je pozbírat. Samozřejmě pomůžu ti, náš nejdražší medvěde. Ale podívej, je to tolik šišek, že to sám nezvládnu. Mohu požádat všechny své bratry, sestry a přátele o pomoc? Jistě, můžeš, ať všichni pomohou. Tatara, tatara. Hej. Tak, ptáci, sbírejte šišky. Haló, ptáčci, kde jste, ha? Tohle je taky moje. Hloupáčku. Zlý pták. Dobrá, tedy žrouti. Stejně nikdy nebudete tak tlustí jako já. Nikdy. Ano, ti, kdo jsou chamtiví a lstiví, nemohou být šťastní. Správně. Od té doby jsou všichni ořešníci, stejně jako jejich děti,
a děti jejich dětí vždy hubení a nepřibývají na váze. Podívejte. Medvěd znovu odešel zimovat do svého prolohu. Velký a tlustý. Takže žádný lesní příběh se neobejde bez medvěda. Proto je pánem tajgy. Jedné bouřlivé noci, že by ani psa nevyhnal. Hej, kdo je tam? Jaké je to počasí? Inu stručně. Padají trakaře. Ano, až přijde zima, bude to ještě horší. Jen to být pryč. Zůstaňme tedy společně. Se zajícem to táhneme už dobré 2 roky. Držíme spolu. Když budeme 3, bude mnohem snazší přečkat zimu. Lepší přezimovat. Ano, bylo by ale dobré postavit dům. Postavit dům by bylo pěkné, my ale... Nevíme jak. A tak se všichni poznali. A ten déšť možná nepřestal ani před prvním kohoutím zakokrvání. Páni, Tedy to mě, počkat, jde to sem. ty osy v lese. Jak se sem ale... Dostal. Cestuji, letím na jih. Už mě unavilo být rolníkovým majetkem. Dokonce ze mě plánoval udělat další kuřecí polévku. Až jsem z těch starostí o polévku dostal... škytavku. Víš co? Proč nezůstaneš na zimu s A námi? možná budeš vědět. Jak postavit dům? Dům? Brnkačka. To je prosté jako vejce. A tak žili společně a připravovali se na zimu. Medvěd postavil včelín z óly, aby mohl v zimě pít čaj s medem. Vlk nachytal v dece ryby, aby je usušil a vyudil. Táni už berou. Oj, A kohout jenom hlídal zahradu. Tedy, kamarádi, nebyl by dobrý nápad koupit krávu? Ano, kráva, to je dobrý nápad. Mléko. máslo. Maso! To je nápad, kamarádi. Od krávy budeme mít mléko, ze kterého uděláme máslo, které můžeme v zimě jíst. No jo. A tak se rozhodli koupit krávu. Tak, zajíci, nebuď smutný, zatímco půjdeme pryč. A zajíc zůstal doma, aby dohlédl na dům. Med všichni prodali a prodali dokonce i včely. 28 úlů a koupili kravku. Každé ráno vodil zajíc s vlkem krávu na louku. Odstřigili smetanu od mléka a utloukli z ní máslo. Ne. 。 . . 。 . 。. . 。。 . . 。 . 。 . 。 . . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 Ne. 。 A
Kamarádi, tohle máslo je úžasné a nejlépe ho bude skladovat na půdě. Teď se ho nikdo ani nedotkne. Nikdo! V zimě ho budeme používat po troškách a smažit na něm brambory. Nemohli bychom je. Ochutnáme ho, až přijde zima. Do té doby ne. A ani se mě neptejte. Ano, tedy dobro, pravidla jsou třeba. Na konci podzimu již měli nastřádán plný hrnec másla. Zdravím vás, drazí, dobrý večer. Odkud cestu? Vzala jsem osiřelá liška, které na světě nikdo nezbyl. Nemám kam jít, vše, co mám, je prázdný hrnek. Mohla bych zůstat a žít s vámi? Ano, je těžké žít sám. Pravda, já žiju se zajícem 2 roky. Ty, můj kamaráde. Tedy dobrá, zůstaň s námi, liško. Je dobře známo, že v množství je síla. A tak začala liška žít se zvířátky. Chovala se velmi smířlivě a přátelsky a snažila se všem dělat radost. A přichází šedý vlk, co tě kousne, co by A vždycky obvinovat vlka. Ano, sní. Možná už je. Čas? Abychom vytáhli máslo z půdy. Neměli bychom rozhodně moc spěchat. Ještě není zima. Je příliš brzo. Co tedy zítra? Zítra bychom mohli? Možná. Až přijde zítra, můžeme se nad tím zase zamyslet. A tak se liška dozvěděla o másli. Máslo? Nebudete mít žádné máslo. Halo, je liška doma? Doma, bude. Brzy zpátky. Řekněte jí, ať přijde k jezevcům na oslavu, abychom vymysleli jméno pro jezevče. My to vyřídíme, neboj. Liško, nikdo jsem přišel, aby ti přizval na vymyšlený jméno pro malá jezevče. Tedy to bych měla jít. To se mi ale mazaně přelstila. Liška objevila velký dotý strom a schovala v něm máslo. No, tak čím tě pohostili? Čím? Smaženými rybími koláčky s máslovou náplní. A jak jste jezevčí mládě? Pojmenovali. Prvňátko. Dalšího dne se událo totéž. Zase mě pozvali na oslavu. Jaké jméno tedy vybereš tentokrát? Druhátko. A třetího dne vzala liška poslední várku másla. A jak se bude jmenovat dnešní mládě? Posledňátko. Nakonec opravdu přišla zima. Možná dnes nastal čas, abychom načali naše máslo. Už máme dávno. Zpoždění. Ano, už je čas. Hej, liško, jdi a přines máslo z půdy. Kdo? Já? A pak se začala liška lestivě vymlouvat. Nikdy jsem tak vysoko nelezla. To je hrozné, nohy mi vypovídají službu, neudržím se. Bojím se, že spadnu. Tady žádné máslo není. Co? Jak je to možné? Máslo? Jak máslo? Kde je to máslo? Jen je to máslo. Jaká škoda, já to máslo. Je třeba, abychom našli zloděje a potrestali ho. Ano, najít a potrestat. Rozhodně, ale jak? Udělejme velký oheň a lehněme si kolem něj. Bříško toho, kdo snědl naše máslo, nějaké vypotí horkem. Tak se bříško prozradí, opravdu, prosté jako vejce. Stávejte, probuďte se, kamarádi, podívejte. Co? Ty snědl naše máslo, ty! Podívejte. To on snědl naše máslo. Jak se to stalo? Běda, pomoc, já nesnědl naše máslo. Nesnědl,
A co je tedy tohle? Náš zloděj másla! Ne, já to másla nesnědl, kamarádi, věřte mi. Něco tu není v pořádku. Měli bychom to znovu ověřit. Prověřit. Není třeba nic ověřovat, všechno je jasné. Nemusíme nic kontrolovat. Dvakrát měř, jednou řeš. Rozhodně. Všichni pojďte k ohni. Jo, nesnědl naše máslo. Co je to? Jo, nesnědl žádné máslo. Co pak jsem vám to neříkala? To on snědl naše máslo. Je to jen možné. Zítra ráno, ať si pryč, medvěde. Pryč z našeho dvora. Žádné zloděje tady nechceme. Za co? Jo, máslo nesnědl. Proč jsem najednou cizí mezi svými? Pojďme. Oh. I'm leading you. Yeah? To go? All right. Jdi pryč. No tak. Jdi pryč. Jen jdi, to máš za to, že jsi kradl naše máslo. Já půjdu a odklidím sníh. My půjdeme. Dřevo sekat. Kde je? Tady jsem schovala všechno mé máslo. Au, to bolí. Tak byla liška potrestána za to, že byla lstivá a chamtivá. Malá Chavroška. Burionko, klid. V širém světě byla jedna dobrá rodina. Měli krávu Burionku a dceru Chavrošku. Tak by žili šťastně a neznali by trápení. Ale smrt zaklepala na jejich dveře. Přišla smrt a odnesla rodiče na onen svět. A tak se malá Chavroška stala sirotkem. Na celém světě jí zůstala jen kráva. Mezitím projížděla kolem Bohumila.
vidí kráva. Dobrá, mladá a bez majitele. Vezmu si ji. A děvče by se hodilo do domu. Tady je tvé místo. Bohumila měla 3 dcery. Jednookou, dvouokou a trojokou. Tohle je malá Chavroška, sirota. A bude tu žít. Malá Chavroška. Rodiče se dívali na svou dceru z onoho světa. Jak jí můžeme pomoci? Chavroško, teď je kráva tvá pomocnice. Chavroško! Pijí mě, Burionko. Nedávají mi chleba. Nedovolují mi plakat. Chavroško, dceruško. Z Chavrošky se stala krasavice. Proč máš tak rudé tváře? Proč máš tak dlouhé copy? Proč ti září oči? Bohumila přemýšlela, jak se ta dívka mohla stát kráskou přes noc. Zdá se, že jí někdo pomohl. Tak jí dala nesplnitelný úkol. Utkej plátno, vyběl ho a stoč do rolí. Do rána! A poslala jednookou, aby sirotu hlídala. Bohumila s dcerami závidí mou krásu. Chtějí mě vyčerpat. Dali mi nesplnitelný úkol. Chavroško, kdo ti pomohl stát se kráskou? Dovol mi, sestřičko, zaplést ti vlasy. Spinkej, očko, usni, očko. Neplač, malá, já ti pomůžu. Vlez mi do ouška a vylez druhou stranou. Bohumila marně očekávala odpověď. Jednooká nic nevěděla. Vzala si dokončený úkol a zadala nový. 5 košů lnu. A poslala dvouokou, aby sirotu hlídala. Spinkej, očko, spinkej druhé. Tak ani dvouoká ničeho nevěděla. Bohumila se rozlobila a dala Chavrošce více práce než na celý rok. Spinkej, očko, spinkej druhé. Ale Chavroška zapomněla, že nejmladší dcera má oči 3. Vlezla krávě do ucha a ocitla se na onom světě.
Tam na ní čekali matka a otec. Neplač, dcero, tvůj úkol je splněn. Ale vidíme se naposledy. Chavroško, všechno jsem viděla. Kráva ti pomáhá. Porazíme tvoji krávu. Nepláč, malá. Nejes mé maso. Vezmi mé kosti a pohřbi je. Přes noc vyrostla jabloň. Mezitím byl v sousedním lese carevič na lovu. Jaká jabloň? Ha, dívky, kdo z vás tří mi podá jablko? Pokácejte ji! Pokácejte ji! Drahý careviči, vemte si jablíčko. Ha! Zbal se, dívko, vem si své šaty a deky. Jedeme do paláce. Nic nemám, drahý careviči. Spím na koberci. Přikrývám se copy. Ha! Ha! Já mám přece všeho dost. Stoj! Stoj, bídáku! Kam se hrneš? Smí na prsou jsem si chovala. Co jsi za careviče? Nikdy jsme tě neviděli. Tvůj. Chavroška a car žili dlouho a šťastně. A na onom světě byli rodiče a kráva Burionka za malou Chavrošku šťastní.